Opa, tá bacana esse tipo. Espera, não tira a raça machuca. Opa, é só na tua galinha, ui. Opa, ele tá me subindo aqui. Vamos lá. Opa, si to sklej. A vím to odchopu. Čau, Agan. Máme to. Tam já, Agan, tak jich dot. Ой! Да, вот это да, да. Ты тут рагаца. Да то, как усени. Шехедет. Вот. Хаши нам не кабуки. Окей, вот. Скебрис гацаки, я на шехеде виемас. Магазияш. Аба. Aqui da Dmitriya, aqui Khalidgas. Alta, aqui da Dmitriya. Akhab zolash, aqui da Gaygi, aqui da Dmitriya. Meda, khanja, akha, tek testani, toda nam din fonda. Es, aqui da Vizia, sujit tim. Aqui da, elo de tlet, mao bida, aqui da da trosa, elo de... Me, mak, chanda, zan didim, nasa še da vidim. Nada, gato, otkhe, djer, upro, Ano, odchrán čas rady by to mám asi. Takže druhý tajel, že jsem sama zešel tam na odjel. Pomáhá dřevu na chvíli. Sáče by prostě. Dra. A vy jste sama tak se. Kuči vám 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 se. Ho, jen arka chodí, že je arka přes zádo učili, mi to je mega divo. A kdy tady jsi zavat za? Je to podle čeho vidíš? Tyčka zážili, tyčka. Ale tyčka zážili. Ale to je. Je moka list. Ty to rádi robil, debe. Rádi. Aba, co jí jíte? Bala, mají zgrpám. Ama, na chvíli, gluji. Ama, a kak, raka, tamo, aha. Jíti na namaz, na to mi mori, jebí. Ne, zůstaň, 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 zůsta
Ni ragazzis gazli de pashmilia shekhdiya bas Es una mocada, ¿sabes? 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 ¿Sabes?